Já vás vítám v odpoledním bloku a bez delšího zdržování představuji dalšího přednášejícího, který je už taky takovou stálicí našich IPv6 seminářů, vlastně vystupoval pokud jim na každém od toho roku 2016. Je to Radek Zajíc a Radek Zajíc nám bude povídat o častých překvapeních při zavádění IPv6. Tak, Radku. Dobré odpoledne, doufám, že mě slyšíte. Díky, že jste dorazili i po obědní pauze takhle se podívat na mě. Já jsem Radek Zajíc, povídám občas o IPv6. To není ani přednáška, to je spíš souhrn různých situací, na které můžete narazit při zavádění IPv6. Takových těch netradičních, těch, co třeba ne vždycky vám o nich nějaká dokumentace něco poví, takže teď jsem tady já, abych vám o nich něco pověděl, abyste případně věděli, co vás může při zavádění IPv6 nachytat. Není to všechno, ale je to docela dost případů, je to různý takový jako mix, takže kdyby vám přišlo, že to je třeba z různých oborů nebo různých oblastí zavádění IPv6, tak se nedivte, je to skutečně tak. Úplně jako první jsem si vybral to, co tady zmínil už Ondřej Caletka před obědem, a to jsou IPv4 mapované IPv6 adresy. Je to ten případ GitHubu, ještě se k tomu vrátím, protože to opravdu stojí za zmínku a stojí to ještě za krátké probrání. A já teď přemýšlím, Ondřej, jestli jste odevřel to PDF-ko. Neodevřel jste to PDF-ko? Ne, tam nebylo PDF-ko. Já tady nevidím ten prezentační mod. Nevadí. Nevadí, není to důležitý. Co se stalo GitHubu? GitHub překonfiguroval pravděpodobně svoji serverovou stranu tak, aby místo IPv4 soketů používala IPv6 sokety. Tudíž jim tam začaly chodit IPv4 pakety, ale z pohledu toho serveru, té aplikace, která tam fungovala, tak se to tvářilo jako IPv4 mapovaná IPv6 adresa, tedy ffff, a pak ta privátní IPv4 adresa tady na tom obrázku, nebo veřejná IPv4 adresa. No a protože standardní způsob, jak třeba nastavujete access listy, je, že máte IPv4 adresy, třeba 10.1.2.0.24, a řeknete, z těchto adres může v pořádku klient přistupovat na naše služby. No ale najednou vy vlastně na straně toho serveru už nevidíte 10.1.2.3, ale vidíte tam ffff 10.1.2.3, a to už nespadá do 10.1.2.0.24. Ta síť je vlastně jiná. Je to IPv6 síť, která sice vypadá podobně, ale je to úplně jiná síť. Takže tenhle problém typicky má řešení? No buď uvnitř aplikace začnete přepisovat tyhle ty mapované adresy na IPv4 adresy, aby to opravdu bylo 10.1.2.3, a pak se to teprve prožene tím access control listem a zjistíte, jestli ten uživatel může nebo nemůže přistupovat k vaší službě. No a nebo uděláte to, co navrhoval Ondřej, že je vlastně lepší přístup, a to, že vaše aplikace v rámci přizpůsobení IPv6 světu, vaše serverová aplikace v rámci přizpůsobení IPv6 světu bude poslouchat samostatně na IPv4 soketech pro IPv4 pakety a na IPv6 soketech pro IPv6 pakety. Je to ta lepší varianta, protože pak se vyvarujete těm situacím, kdy najednou na některých systémech se vám ta aplikace chová jinak. Třeba, že vůbec nepřijímá IPv4 pakety, protože tam ta kompatibilní vrstva chybí. Tohle je jeden z případů, který vlastně ukazuje to, že IPv6 není úplně totéž jako IPv4 a že u většiny aplikací nestačí jenom zapnout podporu IPv6, ale musíte i přemýšlet nad tím, co se uvnitř té aplikace děje a jak IPv6 chcete zapnout. Proto je tady ten příklad vlastně jako úplně první. Ten incident si můžete přečíst, tohle v podstatě celý. Oni to pravděpodobně upravili tak, aby tenhle ten případ nenastával, aby ten access list se choval tak, jak má. Tak jo. Další je taková často zmiňovaná oblast, když se objeví někde diskuze na téma IPv6, zejména pokud IPv6 ještě nenasazujete. Je otázka, jestli když přejdete na IPv6, jestli vám to přinese třeba větší bezpečnost, protože IPv6 je bezpečnější, nebo stabilitu, nebo lepší výkon. No, ta bezpečnost, ta pramení z toho, že kdysi dávno, když ten protokol vznikal, tak jeho povinnou součástí byla podpora pro IPsec, což je v podstatě technologie, která vám umožní zašifrovat provoz mezi nějakými dvěma nebo více konci. A ta podpora byla povinná, následně IPsec se dostal i do IPv4 a se specifikací IPv6 IPsec jako povinnost zmizel. Takže dneska najdete spoustu zařízení, která umí IPv6,
ale IPsec tam jako není povinný. A tudíž bezpečnost vám to nepřinese žádnou lepší. Bezpečnost budete mít takovou, jakou si uděláte. Pokud provozujete IPv4, IPv6 vedle sebe, tak tu bezpečnost musíte řešit nějak podobně. Ale musíte ji řešit pro oba dva protokoly aktivně. IPv6 vám žádnou lepší bezpečnost sama o sobě nezajistí. Co se týká stability nebo lepšího výkonu, tam hrozně moc záleží na tom, co vlastně máte za IPv6, pokud máte IPv6. Tohle je jedna z diskuzí na Rootu. Jakou máte zkušenost s IPv6 v Čechách, s peeringem, s rychlostma, s latencí a podobně. A ukazuje se na tom, že hrozně moc záleží na tom, co váš operátor, ten, který vám tu IPv6 konektivitu dodává nebo zprostředkovává, tak jak vlastně má IPv6 nasazenou. Pokud blbě, tak se může stát, že po IPv6 máte mnohem horší propustnost, mnohem vyšší latence, mnohem vyšší ztráty, větší jitter. Nebo třeba pokud použijete zařízení i u sebe, jako ten druhý příspěvek v rámci té diskuze dole, pokud použijete zařízení, které neumí L3 offload, nebo hardwareový offload, tak ten výkon IPv6 pro vás, jako pro koncového uživatele, může být subjektivně horší, i když třeba ten operátor to má dobře. A vychází to z toho, že ten tady v tom případě Microtik nemá pro ty konkrétní platformy, které ten diskutující použil, tak nemá ten správný offload, takže prostě pro ní se to chová hůř, ale ví o tom, což je dobrý, zná schopnosti té platformy, kterou používá, a časem, pokud si vymění router, tak se mu zlepší i ta rychlost, propustnost vlastně IPv6. Tak, další věc, která je důležitá, která se moc často nezmiňuje, je, že dual stack, tedy provoz IPv4 vedle IPv6 zároveň, což je vlastně většina dnešních nasazení IPv6 třeba v operátorských sítích na pevném připojení, nebo pokud máte třeba firemní síť, tak tam typicky nasazujete IPv6 vedle IPv4 a IPv4 neodebíráte, pokud neprovozujete IPv6 mostly, tak to je dual stack. Dual stack je už ze specifikace, která je stará 24 let skoro, je jenom přechodovým mechanismem. Takže cílem je IPv4 se v těch sítích zbavit, možná je provozovat IPv4 jako službu, ale IPv6 mít jako v podstatě jediný protokol pro komunikaci s internetem. Další otázka, která se občas objevuje, jestli vůbec ještě potřebujeme IPv4, když máme IPv6. Díky rozvoj technologií, jako je IPv6 mostly, NAT64, DNS64, se může stát, že vlastně moc ne. A jsou i popularizátoři IPv6 protokolu, jako je Tobion Eklöf, kteří tvrdí, že ne. Na druhou stranu, ve skutečnosti hrozně moc záleží na tom, co v těch sítích provozujete za služby, co provozujete za zařízení, protože spousta zařízení, jako třeba ty Xboxy, PlayStationy, receivery nebo různá IoT zařízení, bez IPv4 fungovat nedokážou. Oni nemají vůbec IPv6 stack, takže nejsou schopni si zjistit adresu na konfiguraci routování, používat ten DNS po IPv6 a žít bez IPv4. To prostě neumí. Takže hrozně moc záleží na tom, co provozujete, ale ve skutečnosti, jak se ukázalo i při dopolední přednášce o Eurodomu, IPv4 bohužel v rámci těch sítí vedle IPv6 ještě stále potřebujete. Další zajímavost je, že ne vždycky je jasné, co znamená mít IPv6. Tohle je třeba jedna z diskuzí na Redditu, kde se diskutující zděsil toho, že se mu tam objevilo nějaké zařízení dummy 0 a to mělo na sobě IPv6 adresu FE80 a tak dále. FE80, IPv6 adresy jsou link local adresy, které pokud si explicitně nevypnete IPv6, třeba v Linuxu, v kernelu nebo na Windows s takovým tím zaškrtávátkem v nastavení síťového adaptéru, tak IPv6 máte na svých počítačích aktivní. To znamená, že třeba tady ten počítač, Ondrův počítač a ten můj počítač a všechny vaše počítače pravděpodobně, pokud váš správce firemní sítě nebo firemních politik nenastavil zákaz IPv6, tak všechny mají link local adresy a pokud jsou připojeny do jedné společné sítě, tak spolu můžou po IPv6 komunikovat mezi sebou v rámci té sítě. To ale neznamená, že mají konektivitu do internetu. Zároveň u link local adres je zajímavost, že, ten provoz vlastně po těch link local adresách, které začínají FE80, neprochází do dalších sítí. Takže můžete mít třeba router a počítač a ty mezi sebou budou komunikovat po link local adresách, nějakým multicastem třeba. A do toho routeru může být připojená jiná síť s jiným počítačem, zelená a fialová síť jsou vlastně samostatné.
Co je zajímavé, je, že ty link local adresy u těch dvou sítí a vlastně na tom routeru můžou být stejné. Takže tenhle ten router má link local adresu FE80.2.2.1919.9DFFFE4931.90 a má ji ve směru k počítači zelenému i k počítači fialovému a jsou to fyzicky oddělené sítě, můžou být úplně v jiných portech, v jiných VLANách. Dokonce ta samá link local adresa může být i ve směru třeba do internetu. Tam opravdu jsou omezení, ale tím routerem provoz neprochází, takže třeba ze zeleného počítače na fialový pomocí link local adres se nespojíte. Takže mít IPv6 z tohohle pohledu, ano, máte IPv6, ale pouze pro komunikaci mezi těma dvěma zařízeními, mezi tím routerem a tím počítačem. Nikoli dál do internetu nebo mezi sítěmi. Další zajímavost, je to zase z jedné diskuze pro změnu na Vodafone fóru, je, kdy ten pisatel považuje technologii, která se jmenuje 6-to-4, za jako IPv6. Co je 6-to-4? Je někdo z vás, kdo slyšel o 6-to-4? Super. Pro ty z vás, co jste neslyšeli o 6-to-4, to je v podstatě další přechodový mechanismus, který vezme vaši IPv4 adresu veřejnou, z ní vygeneruje IPv6 blok a ten potom používá v rámci vaší lokální sítě. Váš operátor s tím nemá vůbec nic společného, ten provoz vlastně IPv6, ten prefix si vygeneruje váš router s tou veřejnou adresou, čtyřkovou, a používá kdesi v internetu nějakou bránu, která je naprosto mimo kontrolu vás, mimo kontrolu vašeho ISP, nevíte, kdo to provozuje, nevíte, co s těma datama dělá, nemáte zaručenou funkčnost, tak technicky vás 6-to-4 dostane do IPv6 internetu, ale je to jeden z protokolů, další je Teredo od Microsoftu, který vlastně není skutečná IPv6. Je to jako hodně omezená náhražka toho, co skutečná IPv6 znamená. Tady pisatel zároveň píše, že 6-to-4 nepoužívá Vodafone, ale třeba i Nej.cz, ve skutečnosti ani jeden z nich nepoužívá 6-to-4. Jste to vy, je to váš router, který si sám nakonfiguruje, nebo mu to řeknete, 6-to-4. A kvalita takové služby bývá dost často špatná. Způsobuje to třeba, že vy paket odešlete, on dojde na nějaký server, ale zpátky k vám jde úplně jinou cestou, která může být výrazně horší, asymetrická, nebo k vám vůbec nemusí odpověď dojít, nebo může cestou dojít k nějakému přetížení. Poslední operátor, který provozuje 6-to-4 brány, to znamená to, co je na druhé straně toho tunelu, je Hurricane Electric. CZNIC provozoval 6-to-4 a tady do brány docela dlouho, ale před pár lety je vypnul, protože ta technologie prostě nemá budoucnost. A tudíž moje osobní doporučení, 6-to-4 nepovažujte za plnohodnotovou IPv6 konektivitu. Někam do IPv6 internetu vás to dostane, ale ta kvalita je fakt špatná. Tak kdy vlastně mám IPv6? Moje subjektivní vnímání je, že IPv6 konektivitu do internetu mám tehdy, pokud mám adresy z globálně routovatelné unicast rozsahu. To znamená, typicky začínají dvojkou, můžou začínat i trojkou, protože ten prefix, jak říkal Ondřej dopoledne, je 2000.2.2.3, ale typicky v internetu, v IPv6 internetu vidíte ty, co začínají dvojkou. Ten globálně routovaný unicast má zkratku GUA, takže já ještě potom párkrát použiju. Zároveň mít IPv6 pro mě znamená, že ty adresy, které mám, které používám pro konektivitu do internetu, jsou registrované na nějakého konkrétního ISP. To znamená, není to ani Teredo, ani 6-to-4, protože ty vlastně ani nejsou registrované na ISP, ani nikdo negarantuje jejich kvalitu, takže tam to jako úplně není mít IPv6. Zároveň mít IPv6 pro mě znamená, že máte funkční konektivitu do IPv6 internetu. A že provoz mezi vaší sítí a internetem může procházet ručně spravovaným tunelem, protože těm se bohužel ještě úplně nevyhneme. I odsud z Turisu je vlastně tunelován IPv6 provoz po IPv4 do VPS Free a pak teprve jde do internetu. Jo, pro kvalitu služby je teda zpravidla lepší, když ta cesta IPv4 a IPv6 paketů od vás je zhruba stejná, minimálně k vašemu ISP, a nemusíte používat tunel, ale ten ručně spravovaný tunel typu toho, co tady má Ondřej na Turisu, je pořád dostačující pro to, abyste měli IPv6 konektivitu, se kterou se dá pracovat a která je, řekněme, stabilní a spolehlivá. Pokud používáte adresy z globálně neroutovatelného rozsahu, typicky Unique Local Addresses, ULA, které začínají na FC nebo FD,
Nemáte globálně routovatelnou plnohodnotnou konektivitu. To jsou adresy, které jsou pro vnitřní použití v rámci vaší infrastruktury. A moc se s nimi nesetkáte. Nicméně funguje to tak, že vlastně v tom té ULA adrese, ty první dva znaky jsou FD typicky, pak je 40 bitů, které by měly být celosvětově unikátní a náhodně vygenerované, ne všichni to dodržují. Existuje neoficiální registr ula.ungleich.ch, švýcarská firma to provozuje. Pokud si chcete vygenerovat náhodný blok ULA, můžete použít třeba uniclocalipv6.com, otevřete ten web, on vám to vygeneruje nějaký blok. A problém těchto adres je, že v dualstack sítích, tedy když máte vedle sebe IPv4 a IPv6, tak mají nižší prioritu než IPv4 i než globálně routovatelné IPv6 adresy. Takže pokud máte IPv4, IPv6 na jednom počítači, IPv6 adresa je typu ULA, a nějak byste se pokoušeli přistoupit do internetu s nějakým překladem adres, nebudu to zmiňovat moc krát, tak váš počítač bude preferovat IPv4 spíš než IPv6. IPv6 je až pak druhá volba po IPv4. Pokud byste měli globální adresy, IPv6, měli byste IPv4 adresy, měli byste ULA adresy, ty tři typy adres na svém počítači, tak prioritu 1 budou mít globální adresy, prioritu 2 IPv4 a prioritu 3 ULA. Tyhle ty adresy jsou typicky používané pro vnitřní použití v rámci vaší organizace. Mohou koexistovat s těmi globálními, typicky když máte ULA, máte asi i Google, protože obvykle máte nějakou konektivitu do toho IPv6 internetu. A ULA se hodí pro případy, kdy chcete mít nějakou stabilní interní adresu. Co se třeba může stát, je, že máte operátora, ten má nějakou konektivitu do internetu, ale ta vám spadne a vy zároveň v rámci té vaší sítě nebo sítí chcete mít třeba připojenou tiskárnu, chcete mít na nějaké pevné adrese, tak třeba pro komunikaci mezi vaším počítačem a tou tiskárnou můžete použít ULA, pokud nechcete používat link local adresy, a bude to fungovat dobře. No, co to znamená? Tedy když mám nějakou lokální síť, třeba v IPv4 10 255 255 0/24, mám tedy používat ULA pro IPv6 konektivitu? Příklad, vpravo je internet, uprostřed je můj router, IPv4 svět, počítač má IP adresu 10.255.255.2, router má na konci jedničku, na straně internetu má router 192.0.2.1 a komunikace mezi fialovým počítačem a internetem funguje tak, že vlastně počítač posílá pakety ze své interní adresy a router dělá překlad. Přeloží tu interní adresu na tu veřejnou adresu a nějak to jako funguje. Během let jsme si zvykli, že to takhle funguje docela, je to i stabilní. Pro IPv6, kdybyste měli napravo, nebo kdyby router měl adresu 2001.db8.deadbeef.2.1 a nalevo byste měli ULA, asi by to fungovalo, kdybyste tam nasadili nad 6, to znamená, nebo nad 6.6 mezi IPv6 na IPv6, ale typicky se to tak nedělá. Jo, kdyby se to tak dělalo, jako je to analogie IPv4 světa, tak by to vypadalo úplně podobně. IPv6 adresa fialová vlevo, která je typu ULA, by se přepsala na tu globálně unikátní adresu červenou vpravo a spojení by nějak fungovalo, pravděpodobně. Ale není to úplně taková typická varianta, jak se IPv6 nasazuje. Jsou opravdu ty ULA adresy jenom pro vnitřní použití v rámci vaší infrastruktury, v těch dualstack sítích mají nižší prioritu než IPv4, než globálně routovatelné adresy a nepoužívá se pro tenhle ten typ spojení, no pro tenhle ten způsob spojení nad z IPv6 do IPv6. No, další otázka, která vás možná napadne, když se s IPv6 setkáte poprvé, jestli teda v IPv6 není nad, když se nepoužívá tady pro ty případy. Ve skutečnosti je to tak, že v IPv6 je spousta druhů natů. Existuje nad 6.4 pro přístup z IPv6 sítí do IPv4 sítí, existuje NPT V6, který překládá provoz IPv6 do IPv6, ale je bezestavový, takže jenom přepisuje IP adresy. Existuje NAT 4.6, který dokáže IPv4 strojům zpřístupnit některé vybrané IPv6 prostředky. Existuje IPv6 DNAT, který remapuje cílovou adresu. Existuje SourceNAT, SNAT, který umí přeložit pakety s jednou IPv6 adresou na jinou IPv6 adresu. Existuje i maškaráda, kdy máte celý blok IPv6 adres a ty schováte za jednu IPv6 adresu.
Typicky většinu z nich nebudete používat, možná s výjimkou NAT 6.4 a NPTV 6. NAT 6.4, jak jsem zmiňoval, ten vás dokáže zbavit v koncové síti závislosti na IPv4, pokud tam nebudete mít Xboxy a PlayStationy a podobné zařízení. NPTV 6 vám dokáže pomoct, když budete chtít záložní připojení. A NAT 4.6 a DNAT se používají třeba v load balancerech. Takže mám použít GUA, ty globální adresy. Ten případ pro IPv4 je stejný, mám tam nějaký NAT. Pro IPv6 to funguje tak, že ten router má pro tu lokální síť nějaký blok adres, 2001 DB8 deadbeef, a počítač si vezme adresu, která končí na 1002. A s touhle adresou komunikuje s počítačem v internetu. Ten router má zpravidla nějakou adresu na tom WAN rozhraní, nějaký ekvivalent toho 192.0.2.1, ale vy to typicky nebudete chtít používat, nebudete to chtít ani znát, pro vás ta adresa není tak důležitá, jako ta pro tu vnitřní síť. Ten provoz jinak tím routerem jenom prochází z jedné strany na druhou a router by do toho paketu neměl sát, neměl by měnit ani zdrojovou, ani cílovou adresu, pokud teda to není nějaký load balancer. Co když budu chtít mít na jedné síti globální, lokální a link local adresy? No, to je vlastně úplně normální scénář. V IPv6 typicky počítače nemají jednu IPv6 adresu, nebo i routery, ale mají jich celou řadu. Takže se může stát, že máte těch globálních adres ze stejného bloku, začínajících těmi prvními čtyřmi bloky. Máte jich tam několik, třeba 10. Když jsem připravil tu prezentaci, tak jsem se díval u sebe na počítači, měl jsem jich 15. Vedle toho jsem měl link local adresu, ta je typicky jedna, to jsou ty FE80. A pokud máte v síti nasazené ty ULA adresy, tak tam to vlastně funguje podobně jako s těmi globálními adresami, akorát je to jiný blok, takže ten počítač zase může nakonfigurovat jednu až N adres z toho ULA bloku. A stejně tak ten router. Co se stane ve chvíli, kdy otevřete nastavení nějakého SOHO routeru nebo zařízení, které má fungovat jako router pro vaši lokální síť a budete chtít nakonfigurovat, jakým způsobem přidělovat IPv6 adresy v té lokální síti. Těch způsobů je několik. Hodně zjednodušeně potřebujete vyřešit, jak těm zařízením říct, jakou mají mít adresu a jak těm zařízením říct další parametry. Jaký mají mít DNS server, jaký mají mít NTP server, jaký mají mít doménový suffix a podobně. Kvůli tomu, že Android nepodporuje DHCP verze 6, tak pro vás reálně je zajímavá kombinace SLAC a RDNS. Pokud byste měli nějakou manažovanou síť typu IP telefonů nebo třeba jenom Windows Workstations, můžete klidně použít DHCP verze 6. Nicméně na domácích sítích a sítích, kde máte uživatele, nad kterými nemáte kontrolu, co tam přinesou za zařízení, tak SLAC a RDNS je vlastně dneska jediná skutečně funkční, jako všude funkční varianta, jak těm klientům v lokální síti říct, jak si mají vybrat adresu, nebo kde ji mají vzít a jaký mají použít DNS server. Tady v tomto případě je to nějaký SOHO router, takže ty kombinace nejsou úplně všechny, které můžou nastat. Docela běžná situace je, že máte SLAC pro přidělování IPv6 adres tím, že řeknete počítačům, hele, tady je nějaký blok a ty si z nich zkonstruuj sám svoji IPv6 adresu. Ale vedle toho můžete mít zároveň i RDNS, což vám řekne, tady to je DNS server, ale můžeš ho používat. A vedle toho můžete mít DHCP verze 6, kterým řeknete, tady máš NTP server a tady máš nějaké další parametry. A dokonce můžete mít vedle sebe SLAC i DHCP verze 6, což je třeba případ téhle sítě, kde tenhle router, který tady máme, tak přiděluje adresy přes DHCP verze 6 a zároveň vám pomocí SLAC říká, tady máme tenhle blok adres, tak si můžete nějaké adresy vzít. Nějak si je vymyslete, nakonfigurujte, ověřte si, že jsou volné, a pak je můžete začít používat. No jo, ale jaké adresy ten router vlastně použije? V tomhle případě, v tomhle dialogu, na rozdíl od IPv4, kde typicky vy jako uživatel spravujete, jakou adresu má mít ten router, jaká má být maska sítě, jakou adresou má začínat a jakou končit příděl adres pro ty IPv4 adresy v té lokální síti, tak v IPv6 tady v tom případě nic takového není. Tam jako jak to teda funguje? K tomu je potřeba si říct, jak to funguje na straně WAN, tedy mezi vaším routerem a nějakým dalším routerem v cestě.
tohle je zase příklad z nějakého consumer routeru, ten případ je ale vlastně úplně stejný u všech routerů. Jak to typicky může fungovat v případě toho, jak ten router má zjistit, jaké IPv6 adresy má používat pro sebe a jaké IPv6 adresy nebo bloky adres má používat pro klienty v lokálních sítích. Ty jasné varianty jsou disabled, tam žádnou IPv6 provozovat nebude. 6-to-4 nedoporučuji používat, vybral by si je sám, pokud by měl veřejnou IPv4 adresu a na základě toho by zkonstruoval blok adres, který by začal používat pro ty lokální sítě. Další nejzajímavější je native, který vlastně říká, komunikuj s upstream ISP a řekni si o nějaký blok adres. A je to celkem automatické. Další varianty jsou v podstatě statické, ať už s tunelem nebo bez tunelu, tak to pojďme projít. Jako poslední je tam pass-through. Pass-through je taková hodně specifická varianta, která není úplně dobře zdokumentovaná, a tak se možná na ní podíváme jako první. Pass-through v podstatě znamená, že váš router, to je ten uprostřed, nějak komunikuje s routerem vašeho ISP třeba nahoře vpravo. A za vaším routerem je nějaký počítač, ale ten počítač, aby věděl, jakou IPv6 adresu si má zvolit, jaký má zkonstruovat, nebo aby si nechal třeba přidělit, tak musí v rámci té lokální sítě buď poslouchat v rámci autokonfigurace pomocí Slack, anebo se musí aktivně doptat toho routeru vpravo nahoře. A přesně to dělá režim pass-through, kdy na tom routeru běží, nebo je nakonfigurovaná síť tak, že všechny ty požadavky z té lokální sítě umí předat dál, napravo nahoru. To znamená, pokud třeba ten router vpravo nahoře posílá informaci, že síť používá Slack a adresy jsou 2001db8deadbeef.2.2.64, tak ten počítač vlevo dole tuhletu informaci zachytí, protože ten router ji prostě předá z jedné strany na druhou. Úplně stejně funguje nějaká Neighbor Discovery proxy, kdy vlastně ten počítač vlevo dole se napřímo vidí, nebo napřímo se zprostředkovaně vidí s tím routerem vpravo nahoře a váš router je v podstatě jenom prostředník. Tohle není úplně oficiálně podporovaná varianta, takže ta implementace se může lišit. Na OpenVRT je typicky DHCPv6 relay a Neighbor Discovery proxy, takže skutečně ten router se pak chová celkem transparentně. Je to dobré pro řešení, kdy ten router vpravo nahoře neumí třeba delegovat prefixy. Další varianta je 6-in-4 a 6RD, což jsou v podstatě tunelovací mechanismy, kdy váš router má nějakou IPv4 konektivitu do internetu, to je ten prostřední router, má nějakou veřejnou IPv4 adresu a napravo je druhý konec tunelu, v tomto případě ten druhý konec tunelu má adresu 198.51.100.11 a ten provoz mezi těmi dvěma endpointy je po IPv4 a nad nimi vznikne IPv6 tunel, kterým potom přenášíte ty IPv6 pakety. A ten tunel sám o sobě má nějaké IPv6 adresy uvnitř toho tunelu. V případě toho routeru vpravo je to 2001db8bedcafe.2.1 a na druhé straně je na konci 2.2.2. No a za tím routerem vlevo je potom můj počítač, nebo váš počítač, a tam jsou ty IPv6 adresy, ale všimněte si, že jsou jiné, není tam bedcafe, ale je tam deadbeef. A samozřejmě otázkou, jak se ten router vlevo nahoře dozví, jaké adresy má používat pro tu fialovou síť. Nedozví se to sám, typicky mu musíte nějak pomoct, takže mu nastavíte, že delegovaný prefix pro tu síť fialovou je 2001db8deadbeef.2.2.64. Statická konfigurace vypadá podobně, jenom už tam není IPv6, všechno je IPv6, pardon, není tam IPv4, všechno je IPv6, takže váš router vpravo a router vlevo si spolu povídají s adresami bedcafe 1 a 2. A pro tu fialovou síť dostanete blok adres 2001db8deadbe0002.2.56 třeba. A z ní si ten router, ten vlevo nahoře, vybere, že pro tu fialovou síť chce použít 2001db8deadbeef.2.2.64. Tam je vidět, že se ty prefixy trochu liší, jeden má BE00, druhý má BEF a o tom, jak se ten router rozhodne, si povíme za chvilku. Proč si vybral zrovna EF? Poslední varianta je native, kdy vlastně pomocí takzvaného mechanismu prefix delegation si router vlevo řekne routeru vpravo, jaké mám použít adresy pro lokální síť. A router vpravo mu řekne třeba 2001db8deadbe00.2.2.56
Takže mám prefix, mám fialovou síť a vybral jsem si zase 2000 na DB8 Deadbeef. A ten počítač si potom na konci dne nakonfiguruje tu adresu pomocí slaku v tomhle případě. Jo, zase ten případ je stejný. Výhoda tohoto mechanismu je, že je to automatické. Nevýhoda je, že se to může snadno rozbít. A povíme si hned proč. Tak, ještě se zastavíme u toho, jak si teda ten router vybere, jaký blok adres má použít pro tu lokální síť. Když ten prefix od ISP je 2001.98.deadb.n00, tak ten router má vlastně 256 variant. Může tam mít 00, 01, 02 až FE a FF. Úplně stejně, pokud by ten blok byl větší, bylo by to lomeno 48, tak by tam bylo 65 536 kombinací od 0000 až po FFFF. No a typicky ty běžné domácí routery, nebo jako pokud to budete manažovat manuálně, tak dost často si vyberete ten první, to znamená tam, kde jsou ty nuly. Ale pokud máte třeba OpenVRT, tak tam můžete přidat takzvaný prefix hint, stejně tak v Mikrotiku se to dá nakonfigurovat tak, že on vezme ten blok od toho ISP a k tomu přičte to, co vlastně potom bude v tom zeleném bloku. Takže pak můžete mít třeba BEF, když se rozhodnete pro maso. Takže co vlastně znamená slug a co implikuje? Implikuje, že ten blok v té lokální síti bude lomeno 64, to znamená prvních 64 bitů vychází z toho, co vám dal ISP a z toho, co si dovymyslel router a dalších 64 bitů si potom dovymyslí ty počítače v té lokální síti. Jedna z typických otázek je, jestli ten blok může být i jiný než lomeno 64 a kdy a jak to pak funguje. Odpověď je ano, může to být jiná varianta než lomeno 64. Pokud nepoužíváte slug, tak v podstatě kdykoliv. Pokud máte nějakou ručně konfigurovanou síť, můžete mít lomeno 80, lomeno 96. A znamená to prostě, že pro těch IPv6 adres v tom bloku budete mít mnohem míň. Používá to třeba Google nebo Amazon v rámci svých cloudů, tak vám přidělují typicky bloky na ty virtuální stroje nebo compute resursy o velikosti lomeno 80 nebo lomeno 96. No, ještě se vrátím k té delegaci, protože tam je nejvíc takových, řekněme, pasek. Ten případ, že si router řekne adresy ISP, ten už jsme viděli. Nicméně teoreticky vy můžete mít ty routery zřetězené. Můžete mít druhý router, který se zeptá toho prvního, jaké mám použít adresy. A ten první, pokud teda podporuje tuhletu funkci, mu řekne, použij tady deadbe80.2.2.60. Můžete připojit třetí router. A zase třetí se zeptá druhého, druhý mu přidělí nějaký blok B88. No a nakonec připojím počítač, ten bude mít adresu, v tomhle případě asi staticky nakonfigurovanou, B88.2.2.1002. Ale pokud tam připojím další router a ten se zeptá, jaké mám použít adresy, tak ten třetí mu řekne, sorry, jako, už toho nemám z čeho brát. Já jsem sám dostal lomeno 64 a tu jsem použil pro komunikaci s tím fialovým počítačem. Takže ten poslední router už nemá žádnou IPv6 konektivitu. A co se může stát, pokud ten druhý router, ten vlevo dole, restartuju? Když ho restartuju, ty adresy tam pořád jsou. Já jsem z toho obrázku smazal pro čitelnost, ale pořád tam jsou. Ale ve chvíli, kdy rebootuju ten druhý router, tak on s velkou pravděpodobností, protože tak funguje většina dnešních implementací tady té funkce, zapomene, že oddelegoval část toho, ten jeden blok, B88.64, na ten třetí router. Takže provoz IPv6, provoz z toho fialového počítače skončí v černé díře. A hodně podobně se můžete setkat s podobnou situací, když váš ISP změní ten blok adres. Už to najednou není to, co to bylo předtím, a není to deadbeef, ale je tam místo toho BOOPPE00, tak najednou ty další routery, oni jako budou dál pořád používat to, co už jim ty předchozí routery přidělili, dokud nevyprší takzvaný lease time, pak si řeknou o nový blok a pak se to třeba spraví, ale do té doby budou používat ty adresy, které už dostali předtím, a tudíž to, co je za druhým a za třetím routerem, skončí v černé díře. Přišel tady čas snad. Co se může stát dál? Ještě jeden případ, když druhý router se zeptá prvního, jaké adresy, no a ten první mu neodpoví, protože třeba nepodporuje tu funkcionalitu toho dynamického subdelegování na ty další routery. A nebo mu odpoví, sorry, jako, už nemám žádné, z čeho bych tě jako mohl přidělovat. Jo, může se to stát, protože třeba přijde spousta androidích zařízení a každé z nich si vezme lomeno 64 a další už nezbydou.
přišel čas nad 6-6. Čistě teoreticky v tomhle případě můžete mít na té fialové síti nakonfigurované ULA adresy. A pokud ten router, ten druhý v řadě, bude podporovat nad 6.6, nebo možná i nad NPTV6, jako překlad celých těch prefixů, tak by to asi fungovalo. Ale je to teda taková jako hodně nouzová varianta, jak provozovat IPv6. Takže pokud můžete, radši ani nad 6.6, ani NPT6.6 nepoužívejte. Použijte radši mechanismus NDP proxy, což je vlastně ekvivalent toho pass-through režimu na jednom z těch předchozích obrázků, kdy ten druhý router v řadě jenom přehazuje z jedné strany na druhou ty informace typu router advertisement nebo DHCPv6 request a response a je vlastně mostem mezi těma dvěma sítěma. Mostem v uvozovkách. Co se může stát u změn prefixů? No, když změníte ISP, dostanete pro svoji LAN nové adresy? Dostanete. Když vás ISP přečísluje, dostanete nové adresy. V IPv4 se vám obvykle změní jenom ta veřejná IPv4 adresa, ty vnitřní adresy v té lokální síti vám zůstávají. U IPv6 takový mechanismus neexistuje. Pokud si nastavíte firewall ručně, bude tam mít ty prefixy, které vám dal ISP teď a tady, a ISP vás přečísluje, tak budete muset ten firewall předělat. Pokud by vás napadlo, že si necháte v rámci lokální sítě IPv4 a dál budete mít IPv6, tak to taky nefunguje. Taková varianta dneska asi nikdo ji nenabízí, nikde jsem ji neviděl. Jak se tohle řeší? Co s tím, když se v IPv6 nepoužívá NAT, potřebujete vlastně ještě vůbec nějaký connection tracking a firewall, tohle zase typický příklad z Redditu, až tady nebude žádný NAT, budeme blokovat všechny příchozí spojení, budeme simulovat, jak věci fungovaly na IPv4 s NATem, budu muset připomínat své babičce, aby si vždycky na novém routeru nakonfigurovala tu firewallovou policy na blok. Tak se pojďme zastavit u toho, co je firewall a co je stavový firewall. Firewall úplně v těch původních nebo v těch starších implementacích nebyl stavový, takže pokud jste chtěli třeba povolit přístup z lokální sítě do internetu na porty 80.443 TCP, tak se vám stalo, nebo tak jste museli nastavit takováhle pravidla, že jako zevnitř ven, zevnitř odkudkoliv, protože zdrojový port ani adresu neznáte a venkovní port a protokol teda znáte, je to TCP 80.443. A pak úplně stejnou variantu, ale ve druhém směru. No ale tušíte někdo, co se stane, kdybych se pokusil připojit na ten fialový počítač, na port 22 na SSHčko zvenku a to odchozí spojení jsem vyrobil z portu 80 TCP u takovéhle firewallu? Projde to. Projde to, protože to pravidlo říká z internetu, pokud to má zdrojový port 80, no to nemusí to být vždycky odpověď na ten odchozí provoz. Takže ano, jednak to teda, ta konstrukce tohoto firewallu je jako strašně složitá, protože těch pravidel musíte mít hodně a zároveň je průstřelný. Takže vznikl stavový firewall, který funguje trošku líp a typicky je nastavený tak, že z vnitřní sítě do internetu nemáte moc omezení a z internetu zpátky pouštíte všechno, co vypadá jako odpověď na to, co jste zevnitř ven iniciovali. Může to být spojení, může to být nějaká odpověď na UDP a třeba pak můžete poslat dovnitř i ven veškeré ICMPv6 a všechno ostatní zahodíte. V tomhle případě, když se pokusím z portu 80 TCP v internetu připojit na 22 VLAN, tak ty pakety neprojdou, protože to je vlastně spojení, které je iniciované z internetu a ne z té lokální sítě. Takže tohle je lepší, tohle je výchozí stav firewallu v dnešních zařízeních, i pro IPv4, NAT nám neřeší ten firewall, ale řeší to IPv6. Řeší to běžný firewall. Další, když bych teda chtěl omezit internet jenom pro některá zařízení VLAN, tak IPv4 typicky zarezervujete nějakou IPv4 adresu, třeba 192.168.1.10 a řeknete, že tohle zařízení nesmí do internetu. V IPv6 to zařízení může mít víc adres a vy je nemáte úplně pod kontrolou. A tak to nejde úplně použít. Vím, že to jeden z dotazů loni nebo předloni tady padnul. Dá se ale použít, pokud to váš router podporuje MAC adresa. Pokud víte MAC adresu, dokážete říct, že tady z té MAC adresy do internetu ten provoz odejít nesmí. Je to teda tak jako drbáním se. Lepší varianta, nevím, jako například, jak to udělat v IP6 tables, lepší varianta je oddělit ty zařízení, které do internetu nesmí, od zařízení, které do internetu smí. Ale samozřejmě
znamená to, že máte dost prefixů a můžete si dovolit a máte takovou síť, která to umí. Port forwarding, typicky v IPv4, znamená, že z internetu přijdete na router na nějaký port a na tom routeru jsou dvě pravidla. Přemapuj ten provoz na nějaký počítač, v tomhle případě na fialový počítač vpravo, a zároveň otevři z firewallu díru, takže pak ta komunikace je možná. U IPv6 vy neřešíte to přemapování, řešíte jenom povolení provozu z internetu na ten vnitřní počítač, takže typicky musíte znát nějakou IPv6 adresu nebo zase MAC adresu toho počítače ve vnitřní síti. Otevřete ten port na firewallu. Bohužel dost routerů neumí úplně dobře identifikovat ten počítač v LAN, protože těm počítačům se pořád mění adresy, pořád, pokud nemá nějakou statickou. A zase pokud váš ISP vymění prefix, tak to budete muset předělávat. A další typická IPv4 záležitost je, že chcete zpřístupnit služby na domácím serveru z internetu, ale adresa routeru je, když máte IPv6, vlastně jiná, než co vám ukazuje třeba moje IP.cz, když se otevřete z počítače. No to funguje tak, že IPv4 vás někde schová za nějakým NATem, takže ze všech zařízení z routeru, ze serveru i z telefonu budete mít stejnou IPv4 adresu, protože je tam NAT, který všechno schová. IPv6, když se připojím na moje IP.cz z telefonu, tak uvidím adresu telefonu, ale to není tak, co chci. Chci tu adresu toho serveru. Tak v lepším případě můžu otevřít moje IP.cz z toho serveru, jenomže server má tři adresy a ten síťový stack si prostě vybere jednu z těch tří a tu vám ukáže. Takže zase nechcete úplně brát automaticky tu adresu, kterou vidíte na tom moje IP.cz, ale chcete se podívat na ty adresy, které tam jsou na tom serveru a vybrat si tu, která pro vás bude vhodná, která je stálá, která se nemění. Může ji přidělit třeba DHCPV6, to je ve výsledku jedno, ale chcete takovou, která je stálá. Třeba tady tu s těma FFFE, což je stabilní adresa vygenerovaná pomocí mechanismu EUI64, anebo tu 404, což je adresa, která od pohledu buď je staticky nakonfigurovaná, nebo je to adresa z DHCPV6. Je to složitý, souhlasím. Další případ, když máte na routeru DNS, ale na server, který máte ve vnitřní síti, se pomocí toho jména, které vám to DNS zaregistruje, tak se tam nedostanete. No a to vzniká z toho, že u IPv4 DNS vám registruje tu veřejnou IPv4 adresu, ale v případě IPv6, když máte DNS na routeru, tak vám zaregistruje tu IPv6 adresu toho routeru, a ne toho serveru, který máte vevnitř. Bohužel řešením je přidat další DNS klienta, tentokrát umístit na ten server a doufat, že teda správně zaregistruje tu IPv4 adresu vedle toho té IPv6 adresy. A zase asi může záležet na těch klientech, DNS klientech, kterou z těch IPv6 adres do DNS zaregistruje. Může to být jedna, může to být jedna špatná, může to být jedna správná, nebo to můžou být všechny adresy, které to zařízení tu chvíli má. Ale je to jako skutečně věc, kterou chcete řešit, pokud chcete použít DNS, chcete si dát pozor, kde ten klient běží a jakou adresu vám zaregistroval do toho DNSka. A zároveň potom na těch zařízeních, na tom serveru i na tom routeru musíte mít správně nastavený firewall, aby ta komunikace zvenku pak fungovala. Tak jo, co když jsem za CG NATem, třeba u Vodafonu na kabelovce, pomůže mi IPv6 přístupnit služby z internetu? Ano, pokud máte IPv6 telefon, tak se dostanete, nebo IPv6 zařízení v internetu, tak se dostanete na ten IPv6 prostředek ve vnitřní síti, třeba na ten server, pokud firewall dovolí. Pokud ale ten telefon má jenom IPv4, třeba máte T-Mobile, tak tady s tím vám IPv6 nepomůže. Tam prostě bez té IPv6 na obou stranách se neobejdete. Co VPNky, když nemáme privátní adresy? Taky častá otázka. V IPv4 světě má ta VPNka nějakou veřejnou adresu, třeba 192.0.2.1, a ta je připojená do internetu. No a vnitřní síť má třeba zase 10.255.255.0.24 a tady ten VPN server má 1.24 a připojí se k tomu nějaký klient a ten má dvojku na konci. A zase díky NATu to všechno tak nějak funguje. V IPv6 světě máte na tom VPN serveru narutovaný nějaký celý blok adres, třeba 2001db8deadbeef.64. A z tohohle bloku dostávají ty VPN ti klienti, kteří jsou připojeni do té VPNky, tak dostávají nějaké adresy. A pak už to funguje úplně stejně jako v domácí síti, nebo ve firemní síti, nebo kdekoliv jinde. V IPv4 se ten provoz přeloží na tu veřejnou adresu a v IPv6 ten provoz jde z jedné strany na druhou a ten VPN server je vlastně router, který jenom přehazuje pakety zleva doprava.
U záložník ISP zase dostanete dva různé prefixy. Do té sítě vlevo můžete oznamovat třeba jenom jeden. A co se stane ve chvíli, kdy ten primární ISP, ten zelený, umře? No, tak buď můžete tu síť přečíslovat, což není úplně jednoduchá operace a typicky není moc podporovaná na domácích routerech, anebo můžete použít NPTV6, kdy se bezestavově přepíše celých těch prvních, v tomhle případě 48 bitů, a ten provoz odejde druhým ISP. Tohle je podporovaná varianta třeba na Mikrotiku, na routeros verze 7. Takže pokud chcete záložní ISP, tohle je asi nejméně bolestivá varianta, kterou budete používat. Poslední zajímavá věc, doufám, je Ethernet Bridge a IPv6, Wi-Fi Ethernet Bridge. Wi-Fi bohužel jako technologie 802.11, ten protokol není navržený proto, aby za klientem, který je vpravo nahoře, byl nějaký další počítač. Ono to nějak funguje v IPv4, ale v IPv6 se vám tenhle ten setup rozbije. Ten počítač fialový, když to bude jedna L2 síť, tak vám bohužel nebude úplně dobře fungovat na něm IPv6. Proč tomu tak je? Protože ten protokol by default v režimu klient používá nebo přenáší jenom 3 MAC adresy. MAC adresu toho fialového počítače on vám nepřenese dál v těch paketech. Funguje na to režim VDS, ale ten zase většina těch Wi-Fi sítí v tomhletom případě nepoužívá, takže řešení to moc nemá, buď z toho klienta můžete udělat router, no nebo asi jedně tak, no. Localhost, IPv4 localhostů je vlastně 16 770 216, IPv6 je jenom jeden. A poslední, co jsem si tady nechal opravdu, NAT 6.4, well-known prefix, privátní IPv4 adresy, je to taková specialita, pokud používáte NAT 6.4 a používáte prefix 64FF9B, což je, najdete to všude v dokumentaci jako standardní prefix pro NAT 6.4, tak ten standard, který k tomu existuje, říká, že tenhle ten prefix nemáte používat pro přístup ke zdrojům s privátníma IPv4 adresama. Jediný, kdo to skutečně dodržoval, byl Apple ve starších verzích iOSu, v nových verzích iOSu 17 a v nových verzích macOSu. Už ani Apple tohleto nedodržuje, takže můžete klidně používat ten prefix k přístupu k na 34 prostředkům. Taiga to dodržuje? Aha, děkuji, tak ještě Taiga to dodržuje. Ale dávejte si na to pozor, může vás to taky nachytat. A poslední je Docker, ten moc nefunguje, bez IPv4 nefunguje vůbec, takže pokud chcete provozovat Docker v IPv, nebo v sítích, kde je six only, tak ty kontejnery uvnitř budou mít pořád nějakou IPv4 adresu a IPv4 routu a uvnitř se vám to bude tvářit, takže prostě spojení na IPv4 cíle nejdou vyrobit. A to je opravdu konec. A poslední je, pokud budete mít konektivitu od Cogentu, nedostanete se do sítě Hurricane Electric, protože tyhle dvě firmy spolu už 15 let moc nemluví. To je všechno. Díky. My jsme vyčerpali čas pro dotazy, ale já se stejně zeptám, jestli tady nějaký dotaz je. Dobře, tak se podíváme na slajdo. Má nějakou spojitost EFE 8.0 a lokální linkové adresy s tabulkou prvků, jakože je to na železe? To nevím, ale je to dobrá otázka. Já jsem to googlil a taky nevím, to se podle mě neví. Vypadá to, že prostě jako ty lidi, co to navrhli, tak jako nikde není napsaný, proč by bylo potřeba ty lidi kontaktovat a zeptat se jich, proč tam ta je FE 8.0. U Ladislav Růčka píše, u záložního připojení lze do sítě advertisovat prefix od ISP1 i od ISP2. V případě nefunkčnosti ISP1 se použijí adresy ISP2. Není to optimální, ale funguje to. Je to pravda, ale je tam takový háček, zase neúplně dobře dokumentovaný. Pokud jsou ty adresy z jiných bloků, třeba 2001 DB8 a vedle toho budete mít 2A02 a tak dál, tak váš počítač si vybere z těch dvou adres, které vlastně vidí obě dvě, nebo těch dvou ISP prefixů, které vidí oba dva, tak si vybere pro přístup do internetu takovou adresu, která je bytově jako nejdelší meč. To znamená, může se stát, že provoz do NIX.cz vám bude odcházet skrz ISP-A a provoz třeba na Google vám bude odcházet skrz ISP-B a v tu chvíli s tím nic neuděláte. A je to vlastnost, zase není to chyba. Dá se ještě manipulovat s těma životnostma prefixů v rámci RAček nějakým dynamicky, ale jako to je asi věc, kterou jen tak někdo nenakonfiguruje, protože ta podpora v těch zařízeních pokud není. Není, ta podpora tam není. No. Dobře, tak jeden ještě poslední dotaz tady předu, jestli můžu poprosit mikrofon. S těma dvěma ISP, tam se asi potom manipuluje s metrikama, ne? Jako na default gateway a tím se to vlastně potom odbaví... Ne.
v filozofkách jakoby jenom skrz jeden nebo druhý. Já si myslím, že to zařízení v té koncové síti, i když bys měl třeba dva routery a každý z nich by měl jinou preferenci, tak si nejsem jistý, jestli úplně dobře tohle skutečně jako použije. Podle mě ta volba těch jako toho, ty výběru adresy bude mít přednost nad tou metrikou. Protože ty prostě nejdřív vybereš adresu a potom řešíš, kudy má odejít ten provoz. Dobře, tak ještě jeden. Ono se to řeší na základě v podstatě ty default routy, protože ta tvoje brána ti patří do jednoho z těch prefixů, a která má prioritu, tak ta se používá. Jo. A právě v případě výpadku toho ASP1 se předpokládá, že přestane advertise jakoby, do té sítě těch prefixů toho ASP1 i ty default gateway. A tím pádem přepadneš do toho ASP2. A říkám, jakoby jsou sítě, kde to funguje, někde to nefunguje, ale záleží na té implementaci. Pak to v tom routeru hlavně, než jakoby na těch klientských stanicích. Tak jo, díky. Díky. Tak na další otázky už bohužel stejně nemáme čas, no, takže já poděkuju Radek Zajíc. Díky.